Dobrý den. Vítáme vás na webináři k třídnické hodině. Vítáme vás z Prahy, ze studia, kde jsme se sešli s panem učitelem ze základní školy Slatiňany, kdy základní škola Slatiňany nám poskytla možnost natočit virtuální hospitaci třídnických hodin a na tuto virtuální hospitaci navazujeme dnešním webinářem. Teď si pustíme kraťoulinkatý úvod, to, co jsme natočili v základní škole Slatiňany. Nás dneska čeká téma emocí, kterými už jsme začali i v rámci výchovy k občanství, to znamená, už jsme se s ním seznámili. Dneska navážeme trošku na to, na nějaký konkrétní emoce. Minule jsme si říkali nějak obecně, co to ty emoce jsou. Co jsou ty emoce? Tak povídej. Pocity. Jsou to ty pocity, to, co cítíme, to, co se v nás odehrává. A my dneska nás bude čekat nějaká ta skupinová práce, jejím cílem bude poznávat, naučit se poznávat pocity u druhých a potom i to, jak ty pocity ovládají nás konkrétně. Tak, obrátím se na pana učitele. Kdybyste teď měl říct jakémukoliv učiteli, který se chystá zavést třídnické hodiny, proč by to měl dělat? Určitě bych mu to doporučil jako velmi vřelé, protože třídnické hodiny nám dávají na druhém stupni tu možnost takovou jako zvýšené možnosti oproti třeba tomu prvnímu stupni, kdy ta učitelka většinou v té své třídě tráví hodně času, poznává ty děti hodně nablízko v těch i během přestávek a podobně. Na druhém stupni už to je trošku složitější a ta třídnická hodina nám vlastně přináší takovou trošku provázanost a ten kontakt s tou naší třídou, kdy můžeme sledovat vývoj těch vztahů, můžeme tam vlastně probírat s těmi žáky jejich problémy, aktuální naladění a od toho potom uspůsobovat i výuku vlastně klasických předmětů. Mm-hmm. Takže na to monitorování vztahu ve třídě jednoznačně to je skvělá věc. Vy jste mladý učitel, byl to pro vás nějaký problém ze začátku naskočit a dělat třídnické hodiny, když o těch dětí věkově jste v podstatě kousek? Možná právě proto to nebyl žádný problém. Já když jsem nastupoval před 4 roky, tak vlastně 2 roky jsem dělal zastupujícího třídního učitele, potom už jsem vlastně nastoupil na klasicky jako třídní, takže teď druhým rokem dělám třídního klasicky. A problémy tam vlastně nebyly, protože my třeba u nás na škole to máme udělané tak, že pokud má učitel přebrat nějakou třídu, tak už v rámci 5. ročníku do ní chodí. To znamená, s těmi dětmi se postupně seznamuje pod dohledem stávající třídní nebo stávajícího třídního a potom si vlastně přebere plynule naváže na to, co udělal v rámci toho prvního stupně. Pokračoval na tom druhém stupni, takže problém nebyl vůbec žádný. Ještě jsem tady zaregistrovala v tom, co jste říkal, zajímavou věc, zastupující třídní učitel. Co to přesně znamená, co si pod tím mám představit? U nás na škole máme právě tady tu pozici a funguje to tak, že každá třída má svého třídního a každá třída má svého zastupujícího třídního, který vlastně v nepřítomnosti třídního učitele zastává ty povinnosti třídního učitele. Navíc je třídnímu učiteli k ruce pro plánování nějakých akcí, pro plánování nějakých výletů a podobně. Těch se většinou účastní s tou třídou. To znamená, je to takový druhý učitel, který vlastně je pro ty žáky v jednotlivých třídách k dispozici, když potřebují něco řešit. Takže tomu rozumím správně tak, že vlastně děti mají kdykoliv se na kohokoliv obrátit, buď na třídního, který třeba nemusí učit mnoho hodin v té třídě, ale je tam ten zastupující, který je k dispozici, že vlastně na to nejsou sami. Přesně tak. Občas se nám stane, že třeba třídní učitel ve své třídě má méně hodin, protože jeho aprobace mu neumožní tam třeba větší vytížení a potom se to vlastně řeší tak, že náhradní třídník je někdo, kdo tam absolvuje více hodin týdně, to znamená, může tam vlastně v uvozovkách toho třídního nahradit v takových těch vztahových věcí a
podobně. Mm-hmm. My tady, nevím, jestli je vidět slide, kde jsme v podstatě zodpověděli to, proč jsou důležité třídnické hodiny, jak oficiálně, tak i z vaší zkušenosti, kdy je to důležité pro budování toho třídního klimatu, vztahy mezi žáky, vztahy mezi učiteli, ale i reflexe toho aktuálního dění, co se děje jak ve třídě, tak ve společnosti. A pak plánování těch akcí. Když se zastavím u toho aktuálního dění, vzpomenete si na nějakou věc aktuální, která zarezonovala s vaší třídou sedmáků, kterou jste řešili? Tak momentálně nejvíc řešíme třídní výlety, ale co se týče jinak těch náplň té třídnické hodiny, velmi často tam řešíme, pokud jsou nějaké problémy vztahové ve třídě, které se nám vlastně v té sedmé třídě objevují. Myslím si, že v tom nejsme asi jediný jako škola, že sedmé třídy se nám vlastně začínají trošku rozevírat nůžky mezi klukama a holkama, kdy vlastně se nám utváří trošku skupinky kamarádů a objevují se nám takové ty problémy, s nimi já pracovat nebudu a podobně. Takže to jsou věci, které vlastně se snažíme během těch třídnických hodin teď eliminovat. Uh-huh. Ještě bych se zeptala, a co volby? To byl velký téma a ve všech školách to nějakým způsobem zarezonovalo. Rezonovalo to i s vašimi sedmáky? Rezonovalo to s našimi sedmáky. My jsme úplně ty volby nedávali v rámci třídnických hodin, ale probíralo se to, řešilo se to opravdu hodně. Bylo vidět, že ty volby ze strany rodičů byly hodně diskutované, tudíž děti přicházely do té školy vlastně s nějakými názory a podobně. A my jsme se to snažili nějak vlastně umoderovat, aby nedocházelo k nějakým velkým roztržkám a podobně. Uh-huh. Máme už asi první dotaz. Tady je dotaz od Pavly Prušákové. Zastupující učitel je také třídním učitelem v jiné třídě nebo nemá třídu a je jen zastupující? Na naší škole to je, nebo vždycky to bylo tak, že neměl třídu, že nebyl třídní v jiné třídě právě proto, aby mohl řešit tady ty problémy. Bohužel v současnosti, kdy se nám jakoby zvyšuje počet tříd, tak už se třeba stává, že zastupující třídní je ve dvou třídách. Jo, kdy vlastně třeba obě devítky má jeden třídní jako zastupující, kde potom může dojít k nějaké kolizi, ale pokud je to personálně možné, tak zastupující třídní nemá svoji třídu. Mm-hmm. Díky. Tak postoupíme dál. Koukneme zase na kousíček z vaší hodiny třídnické. Co můžu udělat? U vsteku ty ruce začnu s nima hýbat a ulevím to. Jak to udělám se smutkem? Nadechovat se, to by víc. No. Výborně. Dýchat, co dál můžu udělat? No, snažit se jakoby uklidnit říce, že to bude dobrý čas, uklidnit se prostě. Aha, Štěpa. Já bych říkal, tak to dechový cvičení. Aha, jsme u toho dýchání. Co prakticky můžu udělat téměř kdykoliv a stačí mi k tomu? Na píce. Prostě ten krk, nějak rozpohybovat ten krk. Tak, tady jsme krásně názorně viděli, že vlastně jste dovedl děti k tomu, aby si sami pojmenovali to, co dělají, když s nimi lomcují nějaké emoce. Tím vlastně se dostáváme k těm složkám třídnické hodiny. Kdy já se často setkávám s tím, že ve školách v třídnických hodinách řeší převážně administrativní věci, které učitelé nestíhají, popřípadě nějaké plánování akcí, ale na to budování vztahu je málo času. Jak vy to děláte, že to stíháte, že to jde a že když se podíváme na to procentuální rozložení, o kterém jsme mluvili, tak vlastně 50% dáváte těm vztahům? Tady to asi bude hodně záviset i na tom, že já, co se týče té administrativy, tak jsem fakt špatný pracovník. Opravdu špatný zaměstnanec, co se týče administrativy. To znamená, nebaví mě to dělat ve třídě s těma dětma, takže si to radši udělám odpoledne. Vyberu si žákovský od žáků s tím, že jim je vrátím druhý den, omluvenky vyřeším takhle. Protože když je to ta třídnická hodina, tak jako třeba český jazyk by měl víc češtinář a matiku matikář, tak třídnickou hodinu by podle mě měla vést třída.
Jo, a tam vlastně potom třída sama si od sebe nezvolí, že dneska chtějí řešit omluvenky. Takže v tuhle tu chvíli tím, že to zkouším tak, aby to ta třída se mohla hodně zapojovat, tak vlastně mi tam potom vychází to, ty vztahy, že jsou ty primární. Mm-hmm. My, když jsme spolu mluvili o tom, jak se vaše třída změnila za tu dobu, co jí máte od šesté třídy, tak vy jste krásně pojmenoval tu změnu. Můžu o ní poprosit, aby ji slyšeli i účastníci? Tak. Teď přesně nevím, co jsem říkal. Jak v šesté třídě to byli vlastně divočáci, kteří přišli z prvního stupně ještě z těch okolních vesnic a museli jste něco nastavovat a jak tak, je to v sedmice už jinak? Jo, to oni divočáci jsou pořád, ale co nám se podařilo nebo co my jsme hodně řešili na začátku šesté třídy, bylo, že oni vlastně vstupovali do šesté třídy po dvou letech covidu, kdy oni nějak budovali ten kolektiv, docházelo tam potom k tomu, že najednou byli na distanční výuce, to znamená, ten kolektiv se trošku rozbil, rozdělili se ty jejich zájmy, najednou skončila distanční výuka, měli před sebou 3 měsíce v páté třídě, tam to nějak se podařilo paní školce třídní stmelit. Potom jsme šli do šesté třídy, kde se začalo od začátku ke všemu, my jsme spádová škola, tudíž nám tam přišli noví žáci a začalo tam znovu vlastně hledání nějaké té pozice těch žáků v té třídě, v tom kolektivu. A my jsme hodně pracovali právě s těmi hranicemi, s pravidly, kdy vlastně prakticky celou šestou třídu jsme věnovali těm pravidlům, nastavování si hranic a teďkon z toho trošku těžíme v té sedmé třídě, kdy už ta pravidla se nám podařilo nějak mít zažitá a jedeme vlastně ty vztahy, budování vztahů a podobně. Uh-huh. A v té šesté třídě vlastně vám přišli i ukrajinští žáci z válečného konfliktu. Jak to probíhalo s nimi, když vešli do třídy? Zamíchalo to vztahy? Museli jste na to reflektovat? Co jste udělali jinak? Vztahy to zamíchalo, protože první vlastně věc, když jsem dostal informaci, že k nám nastoupí nový ukrajinský žák a předával jsem to třídě, tak tam bylo nadšení. Bylo to vlastně to, co tady bylo i v české společnosti. Pomoc uprchlíkům, pomoc všichni se nabízeli. Prakticky ve třídě většina žáků stála o to, abych jim vlastně jakoby svěřil toho ukrajinského spolužáka do péče. Protože to jsme na škole dělali, pokud přišel nějaký ukrajinský žák, tak vždycky ve třídě jsme vytipovali někoho, kdo by ho tím měl provázet, aby to byl vlastně vrstevník, aby to nebylo ze strany učitelů. My jsme se to snažili pouze nějak korigovat. A ten první žák, který přišel právě v průběhu toho šestého ročníku, ten se začňoval poměrně dobře, protože ten zájem tam byl opravdu obrovský zájem o tomu pomoci. Později potom se ukázala ta jazyková bariéra, což už začalo vlastně pomalu to nadšení upadat, ale pořád to tam vydrželo. A druhý žák nám nastoupil na začátku sedmé třídy, což vlastně přímo od 1. září. Takže to bylo takové méně problematické, nebo na ty vztahy tam se to tolik nepromítlo, protože to byl vlastně začátek nového školního roku. Navíc už tam měl někoho, o koho se může opřít a podobně. Mm-hmm. Takže od samého začátku jste oba žáky zapojovali do všech činností a měli nějakého toho buddyho, který jim pomáhal s tou češtinou? Nebo? Nám se podařilo sehnat vlastně na školu studentku pedagogické fakulty v Hradci Králové, která je z Ukrajiny. Mm-hmm. Takže ta vždycky v pondělí přijela s tím, že v pondělí byla výuka češtiny specializovaná pro ty ukrajinské žáky, ale potom zbytek vlastně rozvrhu absolvovali už s námi, s celou třídou. S tou výjimkou, pokud měli nařízenou distanční výuku z Ukrajiny, tak to se potom odebírali do počítačové učebny. Ale prakticky výlety, vyučování a takhle absolvovali s námi. Uh-huh. Já jenom pro účastníky upřesním, že v celé škole máte asi 25 ukrajinských žáků, ve vaší třídě tedy 2. My, když jsme byli přítomní na té hodině třídnické, tak vlastně jsme je vůbec nepoznali, protože byli absolutně začleněni do kolektivu a ani ta čeština nebyla nějak výrazně znatelná, že by jim činila obtíže. Tak
pustíme zase další kousíček. Vy si vyzkoušíte pantomimu. Každá skupina před sebe dostane 4 lístečky. Dávám je bílou stranu nahoru. Každý z vás si vezme jeden z těch lístečků. A potom promyslí si, jakým stylem, ale v tom hnízdě předvede ostatním pomocí pantomimy tu emoci, která tam je napsaná. Byla to vlastně úvodní aktivita, kterou jste při té třídnické hodině dělali. Bylo to znázornění pantomimou emocí. Děti seděly v hnízdech. Jak vy při třídnických hodinách to máte s využitím toho prostoru? Vy normálně sedíte, nebo žáci sedí v těch hnízdech. Je to vždycky při třídnických hodinách tak, nebo využíváte, že odcházíte jinam, využíváte kruhy a podobně? Tak, co se týče kruhů, tak ty řešíme pouze, když řešíme nějaký závažnější problém. Nebo u mě ve třídě. Tak teď budu mluvit za svou třídu. Pokud máme řešit nějaký problém většího charakteru, tak se dáme do kruhu. Jinak zasedací pořádek měníme. Měníme i uspořádání třídy podle toho, podle toho, na čem zrovna chceme pracovat. Hnízda jsou poměrně oblíbená právě pokud se řeší něco vztahového a podobně. Občas přesedáme do dvojic, pokud je něco třeba víc, co zasahuje víc do soukromí. A co se týče dispozic ve třídě, tak tam jsme hodně limitovaní. Pokud je hezký počasí, tak některé třídy vyráží i ven na třídnickou hodinu před školu. Některé třídy využívají kolikrát i třeba nedaleký zámek u nás ve Slatiněnech, že si vyrazí opravdu na procházku a řeší vlastně to stmelování tady tím stylem. Hnízda se nám osvědčují, velmi se nám osvědčují právě při tom přechodu na druhý stupeň, protože na prvním stupni u nás většinou pracují v hnízdech. Na druhém stupni to většinou je tak, že šesté třídy jedou v hnízdech prakticky celý rok. A od sedmých tříd už se to uspůsobuje tak, jak si žáci třeba chtějí, nebo proměňuje se to. A při těch třídnických hodinách a práci v hnízdech využíváte, že nějak ty děti promícháváte podle toho, že by se třeba nikdy nepotkali, nekamarádí spolu v souvislosti s těmi nůžkami, které se rozevírají mezi holkama a klukama? Tam v tomhletom jsem zase trošku neoblíbený u svý třídy, protože já zasedací pořádek měním každý týden. Kdy to je opravdu na losování. Když nepotřebuji nic řešit, tak je to přímý losování. Pokud něco potřebuji řešit, tak si to připravím dopředu. A velmi často se právě snažím do těch hnízd, tím, že oni vědí, že to je na týden, tak do těch hnízd se snažím vždycky dát jednu dvojici, která spolu vychází velmi dobře, a k ním přidat někoho, s kým se třeba až tak nebaví, ale aby spolu ten čas strávili, aby v případě skupinové práce vlastně spolupracovali a učili se nějakou tu vzájemnou spolupráci. To je vlastně práce toho třídního učitele i mimo třídnické hodiny, že pracujete na tom klimatu. To se moc hezky poslouchá, to mám radost. Dál v těch ukázkách bude vidět, jak zapojujete všechny žáky. Jak si hlídáte, abyste zapojoval vlastně úplně všechny? Máte nějaký svůj vlastní systém pomocí losovátek nebo využíváte jiné nástroje k tomu? Tak, losovátka jsou základní. Tam pokud vidím, že někdo se nezapojuje, tak přijdu k těm losovátkům. Oni vědí, že jakmile vemu do ruky krabičku s losovátkama, tak v tu chvíli už jsou aktivnější. Potom se mi hodně osvědčilo to, co mají rádi, protože jim to je bližší, jsou nějaký elektronický losovátka, to znamená na Wordwallu nastavit si kolotoč, kdy vlastně sice to zabírá čas, ale pokud nikam nespěcháme, tak jim je to mnohem milejší, kdy vlastně to losování nemůžu nějak ovlivnit, prostě kliknu a oni na interaktivní tabuli vidí, čí jméno tam vypadne. Teď z hlavy, když si vzpomenu, s kolegami posledně ukazoval
classroom sheet nějak, že tam je vloženě možnost si zadat seznam žáků a to losování tam je poměrně hezky znázorněný. Takže to je o tom vlastně, co tomu učiteli vyhovuje, co vyhovuje té třídě, ale určitě během těch třídnických hodin ne vždycky je dobrý, když se zapojí všichni. Jo? Že my, když řešíme ty vztahy, tak tam je důležitá taková ta možnost, že když nechci, tak se nezapojuju. Jo? Pro ty žáky. Takže tam vlastně zase razíme cestu, že losovátka jsou zamčený v šuplíku, protože dneska mluví pouze ti, kdo chtějí a podobně. Mm-hmm. Tím jste mi poskytl krásný oslý můstek na další video, kde vlastně uvidíme ten princip bezpečí. Připomínám pravidlo z výchovy k občanství, pokud někomu to bude nepříjemný, může se zvednout, odejít na chodbu. To je to, o čem jste mluvil. Tady by mě zajímalo, když dítě cítí, že je to na něj příliš moc a chce odejít, jakým způsobem vám to řekne? Můžou být děti velmi introvertní nebo se stydět? Máte dohodnuté nějaké gesto? Nebo jak poznáte, že dítě chce odejít a zároveň, jak ono ví, že ho pouštíte pryč? Tak v tuhle chvíli jsme se domluvili tak, že aby to co nejméně zasahovalo do té hodiny, tak vlastně gesto je překřížený ruce nad hlavou. V tu chvíli já vlastně jako učitel, to je vlastně gesto, který zaregistruju a potom stačí navázání kontaktu, lehké pokývnutí, očního kontaktu a lehké pokývnutí hlavou a ten žák už ví, že může odejít. Mm-hmm. Odchází na chodbu a teď může určitě zaznít dotaz, a to tam je sám, bez hlídání, bez kontroly, co se děje dál? Tak v tuhle chvíli já s tím pracuju tak, jako že žák odešel na záchod, na toaletu, s tím, že vlastně hodina probíhá dál. Oni jsou většinou naučení, že chodí na chvilku opravdu se vydýchat. Necháváme otevřené dveře, to znamená, oni slyší, pokud už se téma změnilo. Ve chvíli, kdy vidím nebo vnímám, že to dítě tam je nějak dlouho, tak se snažím zadat nějakou diskuzi ve dvojici na dané téma, diskuzi ve hnízdě na dané téma. A jdu vlastně za tím žákem vyzjistit, jestli to, ten problém není hlubší, než se na první pohled zdál. Uh-huh. A když se náhodou objeví, že to je hlubší problém, máte se na koho dál obrátit? Kdo vám v tom pomáhá dál? Tak v tuhle chvíli potom následuje to, jestli to ten žák chce řešit okamžitě nebo ne. Pokud to nechce řešit okamžitě, tak většinou to vyjde tak, že ve sborovně minimálně jeden z kolegů sedí, tak ho odvedu do sborovny, kde si vlastně může posedět do konce hodiny. O přestávce to můžeme vyřešit, případně ho můžu nasměrovat přímo za školním psychologem, který pokud zrovna má čas, tak vlastně to si může probrat okamžitě. To zase pro účastníky ve škole Slatiňany mají školního psychologa a máte ho tam 5 dnů v týdnu? 5 dní v týdnu ne. Ne. to bohužel takovýhle luxus nemáme. Těch školních psychologů je velký nedostatek. Pro nás je obrovský úspěch, že ho máme. Máme ho vlastně na 2 dny v týdnu. Shodou okolností právě pondělí, kdy máme tradičně třídnické hodiny, tak se tam vyskytuje. Takže může i navštěvovat přímo ty třídnické hodiny. Osobně jsem třeba v 6. třídě, když jsem věděl, že to téma bude třeba citlivější, tak a on měl volno, tak se mnou do té hodiny třeba vstoupil přímo, nebo jsme byli domluveni, že se bude nacházet třeba v té sborovně, aby děti nemuseli běžet až za nahoru do jeho kabinetu a podobně. Vrátíme se k tomu slajdu, co zde máme přínos pro žáky. Jaký vy vnímáte přínos pro žáky ve vaší třídě? Co se změnilo za ty 2 roky třídnických hodin, systematických třídnických hodin? Tak obrovský přínos je v tom, že umí spolupracovat. Já jsem se na to zaměřoval velmi, aby opravdu mi tam nezaznívalo ta krásná věta, s nimi já nepracuju nebo s nimi já dělat nebudu. Takže snažím se, aby spolupracovali. Vlastně po tom přechodu na 2. stupeň jsem jim velmi záhy sdělil to, co po nich chci. A to je to, že nemusí být kamarádi, že prostě po nich nechci, aby se kamarádili s každým ve třídě, ale že chci, aby uměli spolupracovat s kýmkoliv.
aby ve chvíli řeknu, pracujeme na tady tom tématu, tak ta třída, ta skupina prostě pracovala, aby věděli, jak si rozdělit role a podobně. Takže to je ten obrovský benefit, který tam vnímám. Dále to, že mají prostor vlastně řešit problémy třeba v té třídě, kdy můžou kdykoliv během týdne přijít nebo poslat mi vzkaz, chtěli bychom řešit tohle. Já potom jenom řeknu před hodinou uspůsobení do kruhu a vynesu to téma, nebo pokud někdo z žáků sebere tu odvahu a to téma vynese sám, tak vlastně na tady to můžeme pracovat právě v rámci té třídnické hodiny. Výborně, děkuju. Máme dotaz? Tady píše paní Eva Vávrová, že žák nesmí na toaletu v době výuky a reagují tedy ostatní. Proč by nemohl? Nějaká škola to má ve školním řádu, máme takové nařízení, tak co s tím? Já než dám slovo panu učiteli, tak bychom asi jako učitelé měli myslet na naplnění základních lidských potřeb. A to je to nejspodnější patro Maslowovy pyramidy. A jako učitel můžu zakázat žáku jít na záchod, samozřejmě, že můžu. Ale musím počítat s tím, že když se bude soustředit na to, jak moc potřebuje na záchod, určitě se nebude moc soustředit na to, co s ním chci dělat. Takže si myslím, že menší zlo v uvozovkách je pustit ho na záchod a naučit ty děti, aby rychle se vrátili a dodělali si svou práci, než je mučit, jestli si můžu dovolit ten výraz. Předávám ale slovo panu učiteli, co on si o to myslí. Já pokud můžu za sebe, tak mám ve třídě děti, které opravdu chodí pravidelně na záchod, ale vím, že mají problémy. To znamená, tady nedělám jim dusno. Jsou to žáci, u kterých prokazatelně vím, že se neulívají. Naopak, pokud vím o někom, že třeba to zneužívá, tak zase já mám tu možnost opravdu ho nepustit. Jo? Což málo kdy využiju. A naopak to chození na záchod, já to beru pro moje hodiny jako takovou dobrou diagnostiku, protože pokud mám hodinu a nikdo se mi nepřihlásí, že potřebuje na záchod, tak to beru jako, že ta hodina byla velmi dobrá. Jo, pokud se mi během 5 minut přihlásí 6 žáků, že potřebuje na záchod, tak nepředpokládám, že měli o přestávce možnost vypít velké množství vody, ale spíš, že něco dělám v té hodině špatně, že se mi nevták do toho děje a je to pro mě vlastně ukazatel, že takhle tu hodinu příště už vést nebudu. Jo, takže pro mě to chození na záchod je pro toho učitele velmi přínosné v tom, že vlastně se můžu zaměřit na to, jestli ten můj styl výuky těm žákům vyhovuje. To zní krásně, vlastně nastavení autoevaluace pomocí základních potřeb. Děkuju. Je tam ještě dotaz? Tak jsou tady ještě 3 dotazy. Jedny jsou dost podobné. První je od Moniky Horákové. Realizujete třídnické hodiny pravidelně a jak často? Nebo ji zařazujete při výuku do problému? A druhý dotaz podobný od Michály Hašové. Máte třídnické hodiny zařazené do rozvrhu? A ještě možná i s tím třetí rovnou přečtu. Mohu se zeptat, Nikola Millerová, kolikátým rokem jste v roli třídního učitele? Tak já začnu od konce. V roli třídního učitele jsem 2 roky. Co se týče zařazení do rozvrhu máme to zařazeno vlastně na první hodinu každé pondělí, kdy vlastně žáci přijdou do školy a první, koho vidí vlastně v rámci hodiny třídní učitel a můžeme řešit nějaké problémy. Máme možnost odvedení školy si tu třídnickou hodinu samozřejmě přesunout tam, kde nám to bude víc vyhovovat. To znamená, já učím dějepis, zeměpis, občanku. Takže pokud vím, že v pondělí první hodinu mi to nebude vyhovovat, že by se mi to líp řešilo třeba ve středu, tak si to prohodím v rámci svého rozvrhu. Pravidelně tedy to je. Probíhá to vlastně od 6. do 9. třídy, vždycky hodinu týdně, s tím, že co se týče 6. třídy, tam to máme jako v rámci osobnostní sociální výchovy, potom se nám liší různě ty témata. A zatím, pokud jsem třeba potřeboval řešit větší problém, tak si můžu dát, nebo tam nám vedení vychází vstříc, že když přijdu za vedením a řeknu, mám problém ve třídě, potřebuji ho řešit intenzivněji, tak není problém to vysuplovat tak, že mám třeba 3 třídnické hodiny v řadě. Jo? Takže u nás ve škole právě ta podpora těch třídnických hodin je velká.
Tady ještě doplnění, vlastně ve vaší škole se na systému třídnických hodin pracuje už asi 10 let, říkala paní zástupkyně, kdy se vychytávaly ty prvotní mouchy, takže to není žádná novinka, ale je to systematická práce podporovaná vedením, protože zjistili, že je to potřeba, že jim to pomáhá a jezdí k vám externí spolupracovník vlastně z Odysseje, teď už asi není v Odysseji, a pomáhá vám vlastně supervidovat vás jako třídní učitele k tomu, abyste věděli, co děláte, proč to děláte a co potřebujete. Je to tak? Tak, je to tak. Vlastně druhým rokem k nám dojíždí. Prvním rokem to bylo vlastně dobrovolný pro pedagogy, kteří chtěli. Letos už se to domluvilo tak, že vlastně se to budou účastnit všichni třídní učitelé. Je to super v tom, že my jako učitelé málo kdy se třeba sejdeme v té sborovně všichni, takže tady na tom školení to je spíš o tom, že my si sdílíme nějaké svoje hromadně nějaké svoje postřehy a on nám potom vlastně tím, on nás tím provází. Takže zase nám to velmi pomáhá v tom plánování a tom, v tom, čemu se věnovat. Ještě jeden dotaz mezi tím. Máte zavedené třídnické hodiny již od prvního ročníku, ptá se Milada Zemanová. Tak, od prvního ročníku i na prvním stupni jsou. Na prvním stupni nejsou, ale pravidelně v rozvrhu. Je to vlastně na třídní učitelce. Tam těžíme z toho, že na prvním stupni většinou ta učitelka opravdu tráví v té své třídě hodně času. Takže ona si to zařazuje tak, jak se jí to hodí v tom týdnu. Ale minimálně jednou týdně to opravdu proběhne. Ještě tam mají takový zvyk, že vlastně první, co na prvním stupni u nás na škole udělají, když přijdou do školy, že si sednou do kruhu na koberec a pozdílí si nějaké zážitky, informace a takhle s tím vlastně začínají každý den a potom už to je vyloženě na třídních učitelích. Takže v podstatě na prvním stupni malé třídnické hodiny každý den jako úvodní kruh tak. A sdílení, které se pak na druhém stupni přetaví ve vaše třídnické hodiny. Zazněla tady věc, na kterou musím reflektovat, a to je spolupráce. Že jste říkal, že se potkáváte ve sborovně při těch vzděláváních. Jak fungují pro vazby vás jako třídního s ostatními pedagogy? Jak si předáváte informace, i to zjištění, které přijde v rámci těch třídnických hodin? Tak, co se týče podnětů od kolegů, těch je vždycky dostatek, protože myslím si, že máme ve sborovně skvělý kolektiv a hlavně hodně sdílný. To znamená, jakmile vyvstane nějaký problém, tak většinou do druhého dne to jako třídní vím, což je vlastně naprosto skvělý. A v tu chvíli už já si to můžu někde hromadit a ve chvíli, kdy vidím, že ten problém se třeba opakuje, že je opakovaný, tak můžu vlastně na to navázat na těch třídnických hodinách, pobavit se o tom problému s třídou. Já teď třeba odskočím ke kolegovi, který v šesté třídě, jeho žáci si stěžovali na výuku jedné kolegyně, že se jí to úplně nezdá. A vlastně skončilo to tak, že ona přišla do jejich třídnické hodiny, kde si to vlastně ve spolupráci s třídním učitelem vyříkali. On jim tam vlastně moderoval nějakou diskuzi a bylo to někdy minulý měsíc a teď musím říct, že si to chválí, velmi si to chválí. Takže i tady k tomu to vlastně může dojít, že ve chvíli, kdy ty žáci potřebují něco vyřešit, tak ty třídnické hodiny k tomu vlastně spějí a můžou si tam vlastně, může tam přijít jakýkoliv jiný učitel a probrat vlastně ty problémy. Mm-hmm. Výborně. Jeden dotaz. Já teda skočím teď o kousíček dál a pak se budem věnovat dotazu. Pustím zase kousek videa. Kolik máme emocí? Hodně. To ne, to spočítám. Hodně. Každý je má jinak vše. My jsme si dneska nějakým způsobem zmapovali 4 emoce. 4, které bychom mohli považovat za takový ty nejběžnější. Pokud jste viděli film v hlavě, tak víte, že všechny 4 tam zastoupeny byly. Plus nechuť. Nechtěl jsem tady ve vás vyvolávat nějakou nechuť, trošku jsem se bál. Ale. Tak přeskočili jsme na další slide, to je ten přínos pro pedagogy. Vy jste to teď hezky tady vlastně řekl, že se informace dostávají k vám rychle, že učitel třídní je vlastně i facilitátor ve třídě.
zprostředkovává komunikaci. To asi potvrzuje to, co já si myslím, že ten třídní učitel by měl být takovej náhradní máma, táta pro ty děti. Je to tak? No, asi jo. Asi ve škole. Jo. Ve škole. Tady opravdu jde spíš o to, že úplně ideál je, když ta třída si to vlastně vyřeší sama a pak si přijde za tím třídním a v uvozovkách opravdu mu řekne to, na čem se domluvili. Já si myslím zase, že čím méně ten třídní do toho je nucen zasahovat, tak tím lépe. Na druhou stranu, pokud ten třídní opravdu chce a žije se s tou třídou, tak to je úplně skvělý. Mm-hmm. Jo. Máma, táta, přijde mi to takový už těžko říct, jak hodně osobní, ale záleží vlastně na tom učiteli, jak si ty děti k tomu do toho svého soukromí pustí. Já mám třeba ve zvyku, že když děláme nějaký projekt, kde vím, že po nich budu chtět informace nějaký citlivější, když se bavíme o rodině a podobně, tak většinou tady to téma uvádím aktivitou horký křeslo, kdy opravdu oni se můžou zeptat na cokoliv a já jim na to odpovídám. Zároveň vlastně tady to potom řešíme i s kolegy, protože pro mě to je zase třeba super. Ve chvíli, vidím, na co oni se mě ptají, tak pochopím, co tu třídu zajímá a můžu potom s těmi kolegy třeba jim dát informaci, jakým stylem tu třídu zaujmout a podobně. Mm-hmm. Jo, takže zase ty aktivity zařazovat tak, aby jsme vlastně o té třídě zjistili co nejvíc, potom můžeme ty informace jako třídní učitelé předávat kolegům a kolegům se potom mnohem snáze pracuje. Teď, jak jsem vás poslouchala, tak pro některé učitele to může být strašidelné, že vlastně mám odhalit svoje emoce, svoje postoje. Je to určitý riziko? Je to velký riziko. Jo, a co tady, s ním teda? Tady opravdu už to je potom o tom, nakolik si ten učitel věří, že vlastně tu situaci ustojí, nebo nakolik věří té třídě, jako, že ty informace opravdu jsou schopni udržet tak, jak jsme se domluvili. Tam potom je strašně dobrý dát si jakoby právo neodpovědět na nějaké otázky, které jsou hodně osobní, nebo opravdu stopnout tu aktivitu, ale tam to je o tom vlastně ve chvíli ten třídní, rozhodně bych to nedělal na začátku šesté třídy, jo, ale v rámci té sedmičky, kdy už vlastně ten rok jsem ty žáky mohl poznávat, vím, jakým směrem to směřuje, tak vlastně už u sebe ve třídě vím, že si to můžu dovolit. Mm-hmm. To mě navádí zpátky teda k tomu rozložení témat v rámci ročníku. Jaké to hlavní téma je v šesté třídě, co si pak můžete dovolit v sedmé a v dalších ročnících? Tak začínáme pravidlama. Přestup na druhý stupeň, to znamená, snažíme se zachovat některá pravidla, která vlastně byla na prvním stupni, aby to nebyl velký skok, potom zařazujeme další. Ideální je, že většinou na začátku měsíce se domluvíme na jednom konkrétním pravidle, který ten měsíc budeme třeba prohlubovat. Ostatní můžou jít trošku do ústraní. Velmi často dochází k tomu, že ta pravidla třeba sundáváme. Řekneme si, že tady to už nepotřebujeme mít jako pravidlo, že už to je automatický. Takže to můžeme odstranit. Takže potom se přidá třeba další, jo, práce na pravidlech, šestý ročník. V ideálním případě tam tím, že to je osobnostní a sociální výchova, tak vlastně styly učení, poznávání sebe sama u těch žáků, je to vlastně takový hodně na tu psychohygienu zaměřený. Vysvětlit si, že známky jsou pouze ukazatelé a podobně, takže to je ta šestá třída. V sedmý třídě tím, že vlastně většinou ta třída vstupuje do puberty a trošku se to začíná rozvíjet, tak to je hodně zaměřený na ty vztahy, na to pozorovat, jestli tam nedochází k nějakým nekalým věcem, to znamená prevence, zaměřování se vlastně na věci, jako je třeba bezpečnost na internetu, protože začínají, nebo ne, že by začínaly sociální sítě, ale ty sociální sítě začínají bez dohledu rodičů, tak to řeknu, začínají se osamostatňovat, to znamená mluvit víc o nějakých těch rizicích na tom internetu, zaměřit se právě na ty vztahy, že online vztahy nenahradí offline vztahy a podobně. Osmá třída, tam bych řekl, že to je asi takové nejvolnější, protože v tu chvíli
to je opravdu prostor pro to, že tam si ten třídní může reagovat na to, co se děje v té jeho třídě. On tu třídu zná, graduje nám puberta, kdy vlastně je potřeba spíš takové jako brždění té třídy, třeba v některých věcech zase záleží té třídy. No a devátá třída, tam už se to vlastně všechno směřuje k podávání přihlášek, komunikace s těmi jednotlivými žáky, co je vlastně baví, ten vlastně prostor pro to zveřejňovat nějaké vlastně ty volby, povolání a podobně. Mm-hmm. Máme nějaký dotaz? Myslím, že trošku jste zodpověděl na dotaz. Jsem třídní v deváté třídě a chtěla jsem se zeptat, jak vést třídnickou hodinu u téměř dospělých studentů, kteří se již dokonale znají, fungují velmi dobře a jen tak nějaká zábavná aktivita je už nezaujme. Tak já bych to tam nechal jako zase ta volba povolání. Myslím si, že tam hodně rezonuje. Teďkon už jsou vlastně ale přihlášky podaný, takže v tuhle tu chvíli bych se nebal třeba ty třídnické hodiny přenést na ty žáky. Jo, ten průběh té třídnické hodiny v deváté třídě, oni můžou se třeba rozjet do skupinek, vždycky se domluvit, že nějaká skupinka připraví tu hodinu, nějakou aktivitu, kdy potom bych třeba i doporučil, že ten učitel by se měl vžít opravdu do role žáka a tu aktivitu plnit s tou třídou a pustit se do tady té vlastně předat jim tu zodpovědnost, nechat je nahlídnout do toho, třeba do té naší práce, jaký to je stát před tou tabulí a podobně, plánování a takhle. A souhlasíte s tím, co tam ta zatelka psala, že je hned tak něco nezaujme? Je vaše zkušenost stejná, že ty deváťáci jako si nechtějí hrát? Tam se to strašně liší. Jo, tam nemůžu mluvit, protože neznám třídu, kde paní ta zatelka vlastně učí. Jsou třídy, kdy v devátém ročníku, ať vy tam můžete přijít s jakoukoliv aktivitou, oni se budou tvářit otráveně. Tam bych právě navrhoval, OK, vymyslete něco svýho. Podle toho, co oni začnou vymýšlet, tak vlastně i ten učitel automaticky může začít reagovat na to, co je zajímá, zjistit, co je zajímá, protože oni tam přinesou ty podněty. Což může být vlastně super pro ty zbývající měsíce, kdy ta třída vlastně už je myšlenkama úplně někde jinde, zvolňuje, ale v tu chvíli my jim to můžeme zpříjemnit tím, že vlastně ukážeme, že ty jejich zájmy vlastně můžeme akceptovat. Samozřejmě v tu chvíli ten učitel už by tam měl být jako člověk, který stanovuje ty hranice. Tady ta aktivita už byla moc, tady to je méně, jo, takže tady to bych asi za sebe zkusil doporučit, ale chápu, že po 4 letech praxe úplně nemám moc co doporučovat, ale tak to na mě působí. Mm-hmm. Vy jste vlastně odpověděl na to, co my máme tady na slajdu, že je to čas na hlubší poznávání těch žáků, na prostor na sdílení emocí, postřehů a společné zážitky, že vlastně jakoukoliv aktivitou je to stmeluje s tím učitelem. A to, co my jsme vlastně viděli v předešlých videích, je to trénování toho, co mám dělat, když k tomu vy jste měli tu aktivitu emocí, kde se to projevuje a co s tím můžu dělat. Máme další dotaz? Je tady ještě dotaz od paní Jany Žákové. Všechna témata, které jste říkal, děláme ve výchově ke zdraví a v občanské výchově. Nebude toho pak na ně moc stejného? Já bych řekl, že v tuhle chvíli tady je možný tady ty témata, ano, ve výchově ke zdraví my je máme taky, ale v těch třídnických hodinách my je můžeme jakoby prohloubit. A nebo se domluvit s vyučujícím na výchovu k občanství, na výchovu ke zdraví. A vlastně my mu tím můžeme třeba uvolnit cestu s tím, že on někde může jít víc do hloubky potom v jiných tématech. Jo, další věc, tam se potom můžou vymýšlet třeba i nějaký ty... To, že na těch třídnických hodinách se něco otevře a potom, když učitelé spolu jsou schopni komunikovat a vykomunikovat si to se sebou, tak vlastně můžou na to navazovat v těch dalších hodinách. Jo. Samozřejmě tady potom občankáři, kteří mají třídnické hodiny, tak mají obrovskou výhodu. Jo, protože to byl třeba můj případ, kdy řešíme nějaké věci. Mně se třeba hodně osvědčila aktivita, že jsem napsal na tabuli život ve třídě a děti mi tam měly napsat všechny slova, které k tomu napadají.
Já jsem si to pak vyfotil a to je vlastně úžasný materiál pro to, čemu se pak mám věnovat. Jo. Ale ta výchova ke zdraví a i výchova k občanství nám nabízí i spoustu dalších témat, které vlastně by se nám tady tím mohly uvolnit. Mm-hmm. Tak jsou ještě dva dotazy. Ještě dobře, tak dáme prostor dotazům. Třídnickou hodinu do třídní knihy jako třídnickou hodinu. A pokud je samostatná hodina, mají žáci o hodinu týdně více? Monika Horáková se ptá. Tak, třídnická hodina. Zapisujeme jako třídnickou hodinu. Co se týče rozvrhu, tak jak už jsem říkal, máme ji stabilně v tom rozvrhu, takže tam vlastně počet hodin se nenavyšuje. A jeden krátký ještě dotaz, Nikola Millerová. Mohu se zeptat, v rámci jakého vzdělávacího programu vaše škola k žákům přistupuje? Tak, teď tady bohužel asi úplně neodpovím. Je to klasický školní vzdělávací program základní školy a jmenuje se Zdravě spolu, nebo tak. Ne, škola blízká přírodě, lidem i přírodě. Takže my vlastně máme svůj školní vzdělávací program, který je na stránkách naší školy a vlastně podle toho my postupujeme. Pokud by někoho zajímalo, tak na závěr můžeme poslat odkaz na stránky školy nebo v té virtuální videohospitaci je odkaz na stránky, tam můžete nahlédnout do školního vzdělávacího programu. Ale je to vlastně městská běžná základní škola s většinovými žáky. Není žádná alternativní ani jiná, byť moderní. Snažíme se. Tak zkusím kousíček dál. Já si myslím, že všechno, co tady zaznělo, bylo naprosto přesně. Je to pro nás důležitý proto, že my, když už víme, kudy nám ty emoce jdou na povrch, tak my tu část těla, pokud si tu emoci nemůžeme dovolit ventilovat, protože jsme někde ve společnosti nebo podobně, tak tu emoci můžeme omezit. Já si velmi často tady v hodině hraju s rukama. Proč? Brání mi to vlastně v tom, abych udělal něco, co nechci udělat. Dostáváme se ke struktuře třídnické hodiny. My tady vlastně vidíme kousky té videohospitace, ale vy máte přesně danou strukturu hodiny. Zařazujete na začátku nějaké hry a podobně. I když samozřejmě předtím je ten úvod a podobně další, ale mě by zajímaly ty aktivity, ty hry, jestli můžete doporučit konkrétní věci, seznámit účastníky s tím, co děláte a co se vám osvědčilo. Tak určitě stránky projektu Odyssea, nebo stránky Odyssey, kde těch aktivit je velké množství. Mně se třeba osobně osvědčilo to, co využívají asi všichni vedoucí na tábory a podobně, to je hranostaj.cz. Kde je obrovský zásobník těch aktivit, které potom se dají různě upravovat a podobně. Dále vím, že CIO vydalo Třída v pohodě, vlastně příručku zase, kde jsou krásně rozepsané i cíle těch aktivit, co tím sledují, nebo co by tím mělo být sledováno. Skvělé na to je to, že vlastně všechny ty aktivity si každý učitel může upravit té své třídě jakoby trošku víc na míru. Těch možností v dnešní době je opravdu velké množství publikací. Vím, že třeba i od Roberta Čapka Třídní klima, tam jsou návrhy na některé aktivity a říkám spoustu materiálů, které jsou k dispozici online ve formě PDF, v tištěných verzích a tak dále. Vy jste mluvil o Odyssee, ten odkaz na Odysseu Jitoška může poslat do chatu. Na závěr prezentace ho máme, stejně tak zásobník aktivit pro gymnázia a střední školy na třídnické hodiny může poslat odkaz. Odkaz na Třída v pohodě momentálně nebyl aktivní, chtěla jsem ho tam vložit, ale ten není. Ale to, co vy jste všechno říkal, můžeme potom poslat do e-mailu pro zájemce, kdyby chtěli. Vy jste předtím mluvil o horkém křesle, kdy vlastně v horkém křesle jste tedy vy a děti se vás doptávají nějaké další aktivity, kdy
Jste vlastně stejně tak, jak bylo v tom videu vidět, autentický, kdy mluvíte o sobě? Snažím se. Všechny aktivity, kdy vlastně oni mají mluvit o sobě, tak vlastně se snažím uvádět tím, že buď to jsem v té aktivitě s nimi, to znamená, my jsme tady měli zakreslovat emoce, tak jsem taky zakresloval, aby prostě viděli, že v tuhle chvíli nejsem jenom někdo, kdo je bude nějak hodnotit. Prostě snažím se jim otevřít. V tuhle chvíli já mám samozřejmě možnost, pokud vím, že to je pro mě moc citlivý, tak si tu odpověď můžu upravit. Jo, tam jde potom o to, nakolik si věřím, že mě neprokouknou. Jo, ale co se týče tady těch aktivit, tak opravdu mě se nejvíc osvědčilo to horké křeslo, nebo průběžně, že jim nechávám nahlídnout do svého soukromí formou třeba nějakých předvánočních akcí, kdy si děláme různé kvízy a podobně. Takže to je o tom, že vlastně teď mě z hlavy úplně nenapadají další aktivity, které děláme. Vždycky to vychází z toho, že když si naplánuju nějakou aktivitu, tak je to aktivita, kterou jsem ochoten vlastně s nimi plnit. Jo, to je ten základ. Snažím se, pokud nějaký pracovní list, který se týká třeba, dělali jsme na můj krizový plán, tak než jsem jim dal ten pracovní list, tak jsem se ho snažil vyplnit sám. Potom, když jsme to řešili, tak jsem jim vlastně i komentoval, koho jsem si tam třeba napsal jako osobu, na kterou bych se obrátil, když bych cítil, že toho je na mě hodně a takhle. Takže snažím se s nimi vlastně sdílet tady ty věci. Uh-huh. Tady od vás vlastně zazněla krásná myšlenka, že si to vyzkoušíte na sobě a pokud jste sám ochoten do toho jít, tak to dáváte žákům, to je ten partnerský přístup. Mají ho vlastně všichni učitelé u vás ve škole takhle? Nebo máte rozdíly? Protože možná pro mnoho učitelů, kteří to teď poslouchají, si říkají, to je úplně jako snová škola. Ne, máme rozdíly. Máme rozdíly. Záleží strašně moc na všech situacích, kdy vlastně každý už z nás je jiný z učitelů. Někdo je extrovertní, někdo je introvertní. Introvert se prostě té třídě třeba neotevře, nepustí se do toho soukromí. Někdo opravdu třeba s tou třídou ani tak nesplyne, což vlastně je naprosto normální. Pořád jsme cizí lidi a tak jako nemá potřebu se jim otevírat. Vím, že kolegové se kolikrát jako diví, když třeba slyší, co dělám s těmi dětmi. Potom naopak, co mě teda nabíjí, to, že vím, že to dělat mám, že zase tam mám kolegy, se kterými vlastně si tu laťku neustále posouváme, že se navzájem táhneme tady v té otevřenosti. Mm-hmm. A podobně. Takže je to vlastně od každého. Každý má vlastně trošku jiný přístup k tomuhle tomu. Mm-hmm. My jsme vlastně probrali ten úvod, probrali jsme různé ty hry. Jak potom probíhá nějaké shrnutí těch aktivit, reflexe? Využíváte nějaký hromadný gesta? Já vím, že ano, proto se na to ptám. Tak v tuhle tu chvíli tento shrnutí vždycky strašně záleží na tom, jak ta hodina proběhla. Pokud hodina proběhla tak, že třeba vnímám to, že v té hodině byli všichni otevřený, tak to shrnutí probíhá otevřeně. Pokud vidím, že jsem šlápl někam, kam jsem neměl, tak zpětnou vazbu chci, ale většinou v písemné podobě, většinou anonymní. Pokud už vidím, že to je opravdu hodně, tak si to nechám napsat anonymní s tím, že kdo chce, může se podepsat, abych věděl, jak na tom pracujeme. Občas to shrnutí ani není úplně nutný, protože já tam přijdu s nějakou ledolamkou, rádo by ledolamkou, ta třída to vlastně začne plnit a já teď si uvědomím a sakra tady jako vidím, najednou mi tam vstávají nějaké podněty a tak je to nechám opakovat a pak je to vlastně celá hodina, kdy oni mají pocit, že si ji perfektně užili, protože si celou dobu hráli. A já si vlastně v klidu můžu pozorovat to, co mě tam třeba zaujalo. Jo, že najednou vidím, oni se za celou hodinu spolu jako ani jenom nebavili, i když vlastně ten princip aktivity byl nějak nastavený. A můžu vlastně potom třeba se i kolegů na základě tady toho zeptat, jestli tam pociťují nějakou nevraživost mezi těmi žáky a podobně. Takže v takovýchto hodinách potom to shrnutí už bývá takový, že žákům poděkuju za aktivitu a možná řeknu, že to bylo velmi přínosné, jenom to, že jsem mohl stát a pozorovat. Vlastně snažit se je pochválit vždycky, aby neodcházeli s tím,
on nás nechal opakovat, asi se děje něco špatně. Jo, takže tam vlastně to shrnutí pak funguje stylem děkuju, byli jste skvělí a uvidíme se příští hodinu a podobně. Mm-hmm. Ještě přemýšlím nad tím, že my jsme vlastně při té videohospitaci viděli velmi aktivního chlapce, který sám za námi přišel a říkal, že díky vám a třídnickým hodinám se naučil jako seberegulovat, že byl velmi agresivní, vznětlivý. Ano. Takový dětí jsem jakoby měl v té šesté třídě, když ty kluci, my jsme to měli znevýhodněný tím, že nám do třídy spárově přišly samé dívky. A najednou ti kluci si začali hledat opravdu tu svoji pozici a tam to bylo vždycky nastavené tak, že opravdu tam nebyl jeden vůdce té třídy a najednou oni o tu pozici začali bojovat a bylo strašně těžké to nějak ukočírovat, protože oni potom jako z konkurenci viděli už úplně všechny a docházelo nám tam i k rozbrojům. Takže tam jsme hodně pracovali na té seberegulaci a zejména to potom bylo třeba opravdu, že jsem šel do té hodiny s tím, že tady ta aktivita je směřovaná na dva konkrétní žáky a zbytek jsem měl v uvozovkách pouze jako kompars. A když to řeknu, možná to zní hodně zvláštně, ale mě v té hodině bylo celkem jedno, co dělá 22 žáků, ale zajímaly mě dva konkrétní. Jo. A to bylo vlastně ten způsob, ta výhoda těch třídnických hodin, že vím, že ta třída se zabaví, že je v pořádku a sleduju ty konkrétní žáky. Pokud jsem cítil, že už to bylo moc, tak jsem si přizval třeba na pozorování toho školního psychologa a potom jsme to spolu rozebírali. Obrovská výhoda, která tady ještě nezazněla, je, že já si třeba toho svého zastupujícího třídního můžu pozvat do hodiny, aby mi tu třídnickou hodinu vedl. A já si sednu v klidu do kouta a sleduju, zaměřím se na to, co chci vidět a podobně. Jo, takže tady je to pozorování a podchycování těch nebezpečných jevů, když vidím, že někdo se mi tam hodně rozjíždí. Zrovna u tady toho chlapce strašně pomohlo to, že když jsme sledovali, jakým stylem se projevuje, tak potom vlastně bylo skvělý, že on začal navštěvovat bojové umění, bojové sporty, kdy pak už se nepotřeboval vybít v té škole a nastal tam větší klid. On vlastně mluvil i o tom, že díky vám a těm pravidlům v těch bojových sportech našel další pravidla, která mu pomáhají a sám vlastně pak krásně popisoval ty emoce, jak je prožívá v rukách a jak jdou ven. Tak. To je potvrzení toho, co vy říkáte. Skočíme o kousíček dál. My se dostáváme k těm možným nástrahám, které jsme tady vlastně už pojmenovali, že je určitě potřeba ten pocit bezpečí. Pocit bezpečí pro žáky, to vy máte ošetřený tím gestem. Jaký je to pocit bezpečí pro učitele? Co děláte jako pedagogové, pokud se fakt necítíte v tom tématu? Říkal jste o školním psychologovi. Je tak. Ještě někdo další, kdo vám v tom může pomoct? Tak samozřejmě máme metodika prevence, to už bývá takový to krajní výchovného poradce. Máme kolegy, zkušenější kolegy, za kterými prostě můžu zajít, můžu se s nima pobavit o tom problému. Oni mi na to dají svůj náhled. Je to vlastně o tom, že na škole vždycky je někdo, s kým se o tom můžu pobavit. Nemusí to být ani zkušenější kolegové, jsou to třeba i služebně méně zkušení kolegové, než jsem já, ale už jen to, že si o tom s nimi promluvím a dostanu od nich nějakou zpětnou vazbu, tak mě to nějak směřuje. Takže určitě těch možností je strašně moc. Důležitý je vždycky, ale ten kolektiv na tom pracovišti. Ve chvíli, kdy ten kolektiv funguje, tak si myslím, že ten pocit bezpečí, ať už v třídnický nebo jakýkoliv jiný hodině, proto učitel je skvělý v tom, že on vlastně ví, že ve chvíli, kdy cítí, že něco se mu nedaří, že něčem je nejistý, tak se má na koho obrátit. Takže. Můžu tady konkrétně si to představit tak, že objeví se nějaký problém, vy ve sborovně s kolegy o tom začnete mluvit a někdo z kolegů řekne, ale tohle já už jsem řešil se svou třídou třeba před rokem, zkusil jsem tyhle ty nástroje, tyhle ty metody a dávám vlastně jakoby tu třídnickou hodinu, kterou vyzkoušel, k dispozici? Určitě, jo, a hodně často to tak i funguje, že třeba i v rámci kabinetu, v rámci té sborovny, když se nám nějaká třídnická hodina povede, nějaká aktivita se nám podaří,
Tak vlastně ne, že bychom měli cíleně porady, kde si to budeme jako sdělujeme, ale opravdu už, když sedíme v té sborovně, tak se třeba navzájem pochlubíme, navzájem se inspirujeme, zkusíme to použít v jiné třídě. Potom je strašně zajímavá ta zpětná vazba. Hele, ty jsi říkal, že to bylo skvělý, já jsem to zkusil, mě ta třída nepracovala. V tu chvíli víme, že ta třída potřebuje pracovat jinak. Jo, jsou paralelní třídy, kdy jedný vyhovuje absolutně práce s pracovním listem, sedněte si, vemte si zdroj, vyhledejte informace, jiná třída zase potřebuje být aktivní. Takže tady těch možností je strašně moc a strašně záleží na třídě, na učiteli a na tady těch dalších faktorech. Takže hledání cesty, komunikace, spolupráce tak. A sdílení. Komunikace, sdílení, spolupráce, přesně tak, to je vlastně ten základ. Mm-hmm. A i přesto může vlastně pro některé učitele být ta třídnická hodina jako těžká a nebezpečná s nečekanými situacemi, co když se otevře opravdu nějaké téma, které zarezonuje s dětmi, zarezonuje s učitelem. Vy jste říkal, že u vás teda ten školní psycholog nebo nějaká pomoc, je ještě nějaká další možnost pomoci třeba zvenku někdo, kdo vám pomáhá? Dojíždí k nám archa a kdy vlastně děláme třeba udělají u nás sociometrické šetření, které vlastně tomu třídnímu zase ukáže strašně moc. Spolupracujeme i s dalšími organizacemi, teď mě z hlavy napadá Pyramida, která nám poskytuje vlastně informace o žácích, pedagogicko-psychologická poradna, jo, těch možností je opravdu, myslím si, na dnešní době nepřeberné množství. Já jenom pro účastníky upřesním, Archa i Pyramida jsou středisko výchovné péče, odkud dojíždí psycholog, speciální pedagog. Máme dotaz? Ono částečně taky je zodpovězeno právě teď, co jste povídali. Monika Horáková, jsou třídnické hodiny ve škole vedené a organizované ve spolupráci s třídním preventistou, se školním preventistou a konzultujete následné výstupy z TH v rámci pedagogického kolektivu? Tak, konzultujeme. A co se týče toho preventisty, na vyžádání třídního učitele je připraven. Jo, ve chvíli, kdy se prostě přijde na to, že ve třídě je nějaký problém, tak v ideálním případě ten třídní se ozve sám, že to potřebuje nějak pomoci naplánovat. Může se stát, že třeba třídní ten problém, protože tam učí méně hodin, si ho nevšimne. Potom je strašně důležitý, jak zareaguje na upozornění vlastně z těch kolegů, kteří třeba tam nějaký problém registrují, ale preventista je vždycky připraven vlastně do těch třídnických hodin zajít. V tu chvíli velmi často dochází k tomu přesunutí třídnické hodiny na jiný čas, protože, jak už jsem říkal, my to máme v pondělí první hodinu, celý druhý stupeň. To znamená, ten preventista nebo školní psycholog nemůže být na více místech zároveň. Takže velmi často může dojít k tomu, že vlastně se domluvíme, třídnickou hodinu uděláme tehdy a tehdy nějak se to vysupluje. A ještě tam, když se vrátím k tomu pocitu bezpečí, pokud ten učitel třeba vidí už přímo v té hodině, že tady to téma je moc, tak tam je nejlepší prostě třeba se domluvit, pauza, dáváme den od tady toho tématu, vyřešíme ho třeba ještě ten den, ale o přestávce zajít za preventistou, požádat o tu pomoc, aby přišel do té hodiny, aby vlastně to téma. Ideální je, aby pokud se otevře nějaké téma, aby vlastně domů ti žáci šli s tím, že to téma je uzavřené, anebo s pocitem, že je nějak stopnuté s tím, že se řešit bude. Jo, ale aby to nebylo, teď si připadám nepříjemně důvod toho a už to neřeším. Jo, takže tam si myslím, že vůbec není problém, pokud ten třídní učitel cítí, že se mu v uvozovkách něco nepovedlo, nebo že najednou ten žák se mu otevřel víc, než ten učitel sám snese. Tak si myslím, že ideálka je přerušit třeba tu diskuzi a poradit se s někým, pokud na té škole je zkušenější kolega, který umí v tomhle tom chodit, pozvat si ho do té hodiny. Myslím si, že to vedení by tady na to asi mělo slyšet, jo, že problémy by se vyřešit měly. Mm-hmm.
To je asi důležitá informace, která by měla zaznít ve vaší škole. Máte velmi osvícené vedení, pan ředitel, paní zástupkyně obě, které vám dávají velikánskou podporu a jsou v souladu s tím, co vy tady všechno říkáte. Proto mě se to tak hezky jako povídá, protože 4 roky ve škole a 4 roky v jedné škole, takže mám to vlastně zažité takhle s tím stylem a jako naprosto mě to vyhovuje. Mm-hmm. S tím tady souvisí ještě jednu věc, kterou potřebuju zmínit, že v rámci Národního pedagogického institutu jsme dohodnuti s vaší školou, že se stane vlastně inspirativní školou, kde bude možné dělat návštěvy a dívat se do vašich třídnických hodin. Takže pokud budou zájemci, kteří by chtěli vidět takovouhle školu, tak v následujících několika měsících to bude možné. Máme dotaz? Dotaz od Romany Mašátové. Stihnete vše v jedné vyučovací hodině? Aktuální věci, praktické, ledolamy, hru a shrnutí? Ne vždycky. Určitě ne vždycky, protože opravdu záleží na tom tématu, záleží na té třídě. Jak jsem říkal, někdy se sekneme na té ledolamce, někdy se třeba já si připravím, co chci s nimi dělat, přijdu do té třídy a vidím, že ta atmosféra je prostě jinačí, než jsem očekával, takže v tu chvíli zjišťuju, co se děje. Ve chvíli, kdy ta třída je sdílná, tak prostě přistupujem na tu jejich činnost a nebo na to, co oni chtějí. Rozhodně nejde říct, že bych opravdu mohl takhle vykázat svoje třídnické hodiny, že bych to měl krásně rozepsané a tady jsem to stih, tady jsem to stih, tady jsem to stih. Výhoda tady těch hodin je, že a výhoda našeho vedení je, že já když tady to neudělám, nemám to takhle všechno projitý, všechno odfajfkovaný, tak vlastně málo kdo z toho něco dělá, pokud ta třída funguje. Jo, že pokud vlastně, že důležitější jsou ty vztahy v té třídě, aby třída fungovala, aby třída byla nastavená na tu pracovní atmosféru a podobně, než to, jestli já jako učitel v té hodině si to stihnu všechno odfajfkovat. Tady asi další důležitá informace, kterou nám sdělila paní zástupkyně. Pořád řešíte problémy, pořád máte i problémové žáky, ale počet těch v vozovkách problémů nebo nestandardních situací se velmi snížil ve chvíli, kdy jste začali intenzivně pracovat na třídnických hodinách. Tak. Problémové žáky máme, ale je pravda, že co se týče jako nějakého extrémně hrubého porušení školního řádu nebo nějakého narušování vztahů, samozřejmě občas tam jsou nějaké znaky, naštěstí díky těm třídnickým hodinám většinou jsme schopni jako třídní učitelé třeba přijít s tím, hele, tady dvě holky se spolu bavily, nejlepší kamarádky, teď se spolu nebaví. Jo, to znamená, ostatní učitelé už mají třeba informaci, skupinová práce, nesmí pracovat spolu, nedávat je do dvojice, sledovat je vlastně ten vývoj toho jejich vztahu a velmi často se třeba podaří předejít nějakým vlastně nežádoucím věcem, kdy vlastně se to nerozvine nějak dál. Jo. Aspoň tady doufáme. Tak máme dotaz. Tatáž dáma děkuje teda za odpověď, ale zmiňuje o tom, že mají maximálně 1 hodinu za měsíc. Tak jak to řešit? A ještě s těmi ledolami je jeden dotaz od Daniele Bednaříkové. Jestli můžete zmínit nějaké opravdu dobře fungující ledolamy, ledolamky? Tak nejlepší ledolamky jsou takové, kde se zapojí celá třída. Jo? My jsme třeba na ty emoce měli pantomimu, kdy vlastně po čtveřicích si měli předvádět nějaká gesta. Dobrá ledolamka je molekuly, kdy se pohybují volně po třídě a vy si je dáváte do skupinek tak, jak vás napadne. Může se začít klasicky číslama, potom to může být vytvořením podle toho, aby měli stejný počet sourozenců v té skupině a podobně. To znamená, že oni už v tu chvíli musí sdílet, kolik mají sourozenců, jak na tom jsou. Po mé pravé ruce si sedne ten, skvělá ledolamka, která většinou potom třeba může přerůst i v tu hlavní časovou náplň.
poněkud delší ledolamka je pavučina vztahu, kterou já rád zařazu třeba aspoň jednou za 3 měsíce, protože v tu chvíli vidím, jak se to tam vyvíjí ty vztahy, kdy si posílají klubíčko a vždycky musí zdůvodnit, proč někomu posílají klubíčko, provázek. Tam potom, aby to vlastně nepřetáhlo moc, jakoby, aby se to hodně nenatáhlo, to se dá korigovat i velikostí toho klubíčka. Ale v tu chvíli vy už můžete sledovat, jestli to klubíčko se posílá přímo přes tu třídu, vytvoří to tu pavučinu, nebo jestli tam je nějaká dvojice, která si to posílá neustále mezi sebou. A to jsou vlastně takové aktivity, kdy může docházet k tomu, že se navzájem poznávají, nebo že navzájem před sebou musí mluvit, navzájem se oceňovat a podobně. A v tu chvíli už tady ty ledolamky vlastně fungují perfektně diagnosticky na tu třídu, kdy ten učitel už může vnímat ty proměny vztahové a tak dále. Jinak další ty ledolamky určitě na těch odkazech, který uvidíte na závěr prezentace, jak z Odysseji, tak z té metodiky pro střední školy a gymnázia. Jak už jsem zmiňoval, tu stránku hranostaj.cz, tam když se nastaví vlastně aktivity, tam můžete časově, tam je časové ohraničení aktivit, tam když si dáte do 5 minut aktivity, tak spoustu z těch aktivit opravdu jde použít právě pro ty třídnické hodiny. Takže tady už si je nazdíleli společně. Výborně. Tak jestli tak koukneme na závěr. Tak, máte na to zhruba 3 minuty. Můžeš další. A prožívám to nohama. Jo. A další, další. Mám dost, mám chvíli. Mám dala volna dvěna a poslala do starější ligy. A potom jako počím, že jo? No. Tak zažívám Bčko, jak všude, hlavně kou. A já došli, když jsem jednou za rok šťastnej, tak to je celým tělem. I mimo. Mojím duchu. Jestli máte dotazy, ptejte se. Já jsem tady ještě teda přehlídla, se omlouvám. Dotaz od Daniely Bednaříkové, virtuální hospitace, o co jde? Virtuální hospitace byla vlastně naše návštěva v základní škole Slatiny v 7. ročníku. Jsou to ty útržky toho videa, které vy jste teď viděli. A všichni jako účastníci dostanete odkaz, jakmile to video bude zveřejněno, protože nám ho teď musí ještě odsouhlasit UNICEF, tak dostanete odkaz, kde je natočená jak ta virtuální hospitace, tak rozhovory jak s panem učitelem, tak s paní zástupkyní ze základní školy Slatiňany. Tak se rozloučíme. Moc poděkuju panu učiteli Vojtovi Vaškovi za jednak krásnou hodinu, kterou jsme viděli ve Slatiněnech, jednak za moc milé povídání a sdílení toho, jak to děláte a jak to máte ve škole. Mnoho zdaru do dalších dní a všem účastníkům poděkuju za to, že jste tu s náma byli a doufám, že se vám všem, co jste zde byli, podaří krásné třídnické hodiny a bude se vám ve škole dařit. Děkuji, nashledanou. Nashledanou.